Nazdar lidi. Čau. Jdeme na parkour. Náš oblíbený parkour. Který jsme ještě nikdy nedokončili a asi nikdy nedokončí. Možná tak s 50. dílem. Jsem ve vedení. Sakra. A, já jsem ve vedení. Paráda, o jeden blok. Tam je ten zlej blok, no. Aha, já jsem zase nevolil, co chci za mapu. No, tady to je docela dobrá. Jo, to je dobrá, to se mi líbí. A jak se jmenuje? Jde nějak zjistit, nevíš, jak se jmenuje? Nemám tušení. Je to třeba v chatu někde? Vyplatí se jít... Jo, diamantový je přímo před nama. Jo, tak já půjdu na diamantové a pak můžu jít na emeraldy. Ono zase, když půjdem rovnou na emeraldy... Ale přes ten diamantový to bude rychlejší, nemyslíš? No, stejně to máš na dvě ty... prostě na dvě koupení bloku. Si myslím. Hlavně když půjdeme rovnou na emeraldy, tak tam možná budeme první a budeš mít jenom jednu cestu. A však to je tak rovně na ty emeraldy, ne? A jak chceš, mě to je jedno, mě to je jedno. Mě to přijde rychlejší. Tak rychlejší to není. Jak to že ne? Nebo je to rychlejší, já nevím, to je jedno. Prostě dělej, co chceš. Jo, pojedu rovně. Dneska to bude na tobě. Tak jo, jedu furt rovně. Chceš další bloky nebo ne? Jo, jo, jo. Můžeš mě hodit na tu cestu. Jsou tam? Jo. Jo. Díky. Doufám, že to je, teda, že to je emeraldový ostrov, tady toto. Jo, určitě. Ten hangár, nebo co to je. Vidíš, že si tam někdo dá? No, ty hráče, co vidím, tak tam nejdou. Jo. Ti nejsou většinou ani na diamantovém ostrově. Aha. Vidíš, můžeš si skočit pro diamanty, jestli chceš. Jo, skočím. A kde jsou tady? Tady jsou. Bože, tady je to tak zmatený. Nevím, jestli mám jít do podzemí, víš, nebo... Jo, musíš něco najít. Jako já už jsem dva jsem našel. No, to je v pohodě, najdu další, takový. Jo, jo. Tady je jeden, ale tam jsem už myslím byl. Jo, to je diamantový. Hlavně dones ty emeraldy na ten speed. Jo, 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 donesu. Tady je další. Jo, ale to furt chodí mezi těma dvouma. Enchanter. Tam je, v podzemí. Tady si nezešlo do podzemí. Jenomže já to už asi nemám. Fuk, tady vezmu další. Potřebujem ty emeraldy na ten důl. Jo, jo, jo. A už tam jde někdo za tebou, jo? Jo, já jdu zpátky. Už to opakuju. Jak je blízko. A teď spadl asi. Jo, dobrý. Jo, vidím ho růžově. No. Jde za mnou? Nevidíš ho? Ne, teďka došlo na emeraldový ostrov, ale za tebou nejde. Jo, paráda. Tak můžeš si taky vzít, jestli toto. Jo, já půjdu, ale nakoupím si brnění. Jo. A ještě mi dej ty věci. Jo, já jsem chtěl obrydovat ostrov. Teda, no jako. Jako důl. No, no, no. Já jsem to stejně vzal. Kolik potřebuješ ještě? Ještě 10 zlata. Tam jsem ti něco hodil. Jo, mám to u sebe. Co nebudeš potřebovat, tak to je jinak. Ještě 2 zlatá jdu. Aha. Růžovej to tam vybírá a má meč, jo? A brnění. Já mám taky už meč. Jo. A brnění taky. Aha. Jdu tam. Jo. Ty jsi donesl jenom 5 emeraldů? Nebo kolik? Jo. To je, no jako, no jo. Ale upgradeoval jsem za to důl. No jasně, jasně. Takže. A jenom,
kolik mám nazbírat na speed. 5, no, potřebuji. Tak jo, důl už máme doplna. To je vždycky aspoň taková dobrá zpráva. Bože, já na nic nenazbírám takovou. Jde tam růžové, jo? Jo. Jak to, že nic nenazbíráš? Otravuje tě tam někdo? Ano, tady pobíhají na takový jojda. A je to. Kde jsou všechny ty a ty emeraldy? Jsou některý dole? Já jsem právě nevím, já jsem našel. No, tady jeden dole. Kolik se tam dostanu? No to právě nevím. Jo, tudy. On 12. No, ten důl asi nenašel. On to asi nikdo nenašel za trubu, tak se podívej, měl by tam být ještě jeden. V podzemí. No já zdrám zpátky, koupím si speed a pak se tam vrátím. Jo, to by šlo. Je někdo za mnou? Podívám se. Na. Čistý vzduch. Si koupím speed a brnění a půjdu někoho sejmout. Jo. Taky půjdu. A brním nám pořádně postel. Jo. Tak já jsem na cestě, jo, zase. Mm-hmm. Tady ještě dostavím tu mou pyramidu. Co jim už jedí, se mi nelíbilo. Dobře, už to? Jsou tam jenom dva týdny. Tři? Do dva týdny. Jo, jako, že mi, jo, mi, jasně. Takže ty diamanty jsou pak úplně zbytečný. No oni už nemají postel. Všichni mají? Nemají, nic tady teďka umí. Ty už tady ani nejsou, to jsou asi jiná barva. Jo. Jak bere doma. Ty jsi už koupil rychlost, že? Jo. Já jsem si říkal, že by... Mě se střelil, to je grázo. Nemůžu střelit tak rychle. Ta, bude tady kovečko. Teď růžový. Ach jo, ach jo, ach jo. A to nechám. Já jsem vyberu důl, když už nic. Jo, tam jsou růžový. Šmejdi jedni. To je svině. Co dělat, ne? Jo. Někoho sejmout. No, dobře. Ty budeš dělat důl, že? No. Nebo jakože... Já půjdu taky. Ne, dělat důl. Dělat postel, více méně. No, ale jo, já půjdu taky. Ale tak ono, že tam těch týmů je málo. Ty jsi zkusil toho růžovýho? Byl popravdě nevím. Bacha, růžová jde k nám asi. Jo. Ne, dobře, ona sbírá jenom to. Dal jsem jí dva emeraldy. Dal? Vzal. Je vzal, jsem si říkal. Proč jsi sakra dáváš dva emeraldy? Takže ty jsi u růžových. No já jsem na diamantovém ostrově emeraldový. Jo, dobře. Jeden je ti v patách. Možná. Já jsem ho zabil. Aha. Nejde jeden. Kdo mají obsidian? Ale točky zase ještě. Jo jo, mají. Jsem tě chtěl zabít. Klidně mě zabít. Poradíš si s nima? No, jsou tam dva asi, no. Já půjdu na ty šedy. Tak jo. To zvládneš. No jo, jako zvládnu. No dobrý, zatím nepřicházíme o postel. Jo no.
Oni mě nevidí, já jsem tady. Co bez postele růžový? Někoho zabil, že? Jo. Ale jsi takovou mrtvej. A nevadí. A ne, můžu jim tu postel zvládnu zničit. Jo. Co bys postala? Super. Se tady vyléčím a pak je rozsekám. Aha, já jsem ho zabil. Hej, my jsme jediní, co mají postel. Tak jo, paráda. Jdu po nich. Mhm. Co to je na mě nikde nebuffnout, jo? Tak mám diamantový meč od něho. Jeden je tu, hej. Šedej. Dobra. Takže teďka... A mě zhodil ten druhý. Teďka stačí už jenom najít hráče a povraždit je. Jo. Konec konců můžeme zůstat u postele, protože všichni půjdou po naší posteli. Hm, tak jo, no, jako asi jo. I když nevím. Nebych asi netroufil po něčí posteli. No, ale když se vyhrá, tak musíš. Tak jo, ale když nemáš postel, bych to nechal na ostatních. No jenže tam. Všichni ostatní. Na bez postele. Paráda. Přežiješ? Jo. Jo, viděl jsem. Se musím. Už tam jsou jenom žlutí. Jsou to u Emeraldového ostrova, jak se jde dolů. Jo. Tam jsem chtěl koupit ještě nějaký brnění. Tady máme teďka nasyslený to, nasyslený matroš. Mhm. No, ani moc ne. Chceš pomoct? Zvládneš to? Jo, zvládnu. Jsi si koupil diamantový mečík, jo? No, já jsem říkal, že jsem ho ukradl. Jo, já jsem mě neposlouchal. Já vím, že ano. Tomu, koho jsem zabil, tak měl právě diamantový meč. Já ti jdu pomoct s tím posledním borcem. Jo, jo, pojď. Vidíš ho někde? Tady je, bojuju s ním, nevím, kde jsou, ale... Běž k oranžovým, k zeleným. K zeleným a oranžovým, to je na stejno. Přes to dřevo musí žít. Jo, vidím, vidím, vidím. A pak si zastav na diamantovém ostrově. Ustřílíme ho? No, bych šel po něm. A nebo... Mám diamantový brnění, to asi neustřílíme. Může být? Angel má enchantnutý diamantový meč. Má ho enchantnutý? Jo. To je v prdeli. Hm, tak nevím. No, drek, jo. On obchoduje. Tak jdem, jdem? Jdem, já jo, běž. Jdem. Běž. Jsi tady? Jo, jo, jdem, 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 jdem. On má flame. To, jo, jo, ho, ho, ho. Taneček, hordlavý taneček. Dostihnu tě, ještě tě zastřelím v letu. Tak. To bychom měli. Jo. Doufám, že se vám náš triumf líbil, lidi. Čau. Čau.